Krab je dobrý, takže humor musí být taky dobrý. To je něco mezi rakem a krabem. No, já si myslím, že jsem měla kraba, víš kde? To asi nevím. Ale víš? Čárky na tom. Tamhle ty čárky na zdi. Tady to? Piva? Ne. Sex? Tak co teď, co ty na to říkáš? Pěkný, o, za chvilku je hotový. Jako já? Jako jsem obovi, ať jde pro vodu. Respektive doufal, že ji nebudeme potřebovat tolik. Tak jsem ho vedla s omylu. Páč. Tohle to bylo úplně zasviněný. To naše umyvadlo. Bez kohoutku, teda bez jakýhokoliv přívodu vody. Už máme i normálně připojenou vodu, máme dokonce už i boiler. No a pomalu budujeme naše zázemí. A všechno to strašně dlouho trvá, protože Kuba dělá všechno samozřejmě přírodně, takže i hliněné omítky. A momentálně tam máme hliněné úplně všechno. Aniž bychom chtěli. I postel. A povlečení. A teda Kuba pořád víc preferuje práci někde venku. A hrozně mu tady pomáhám, úplně se vším. Myslím si, že je moc rád, že tady jsem. Pojď sejt, máš semínka. A jaký mám sejt? Hezky. Co ty děláš? Tak já to teda zasevu, no. Ne, já to jdu sejt, já už jdu. Ty z toho nic mít nebudeš? Ne. Takže to seješ jenom kvůli včelám? No, tak něco musíš zrát. Ať se mají dobře. Jsi ale včelomil. A přitom žádný nemám. No a včera jsme byli na výletě v Rašovických skalách. Tam je to teda fakt nádherný, s nádherným výhledem. A potkali jsme tam strašně hodně zvířat. Vedle nás sedl netopír za bílýho dne. Pak jsem potkal různý dravce. A sokol. Hele, hele, hele. Tohle ale byla sova. To byla sova? Jo. To byla asi vír, takhle velká jiná není. To byl vír? Vážně jsme ho viděli? Vážně jsme viděli víra? Protože kdyby to byl jiný dravec, tak dělá zvuky a sova lítá potichu. Víš, máš čas v očích? Ne, jenom v očích. Taky v srdci. Kubo, co na to říkají, že jsem tady takhle moc trhla? Co na to říká kdo? No ty, co na to říkáš? Že jsem moc trhla. Nejsem moc trhal, mně se to líbí. Tak mi řekni, jaký to je. A trošku to rozvědí.
A co na to říká, že se málo trvá? To je skvělý, ne? Tak v tom případě je všechno v pořádku. Narozeně. A tamhle je taky ještě něco, co je strašně velký. Kdože tady je? Ježiši, slepice, vy jste tady ještě takhle schovaný. Tak tady pak se dá něco ustájit, no. Asi tamhle to bych, tady ten vepředu, tam bych to nechal, ale tady vzadu se dá. Nebo jenom s přístřeškem. No, nebo budou venku na, na pastvě, no. A tak přes zimu asi ne. Takže máte ty prostory, tak... Hele, takhle ještě je zabírám, tak to vypadá jako, že nemáš vousy, takže takhle vypadáš přesně, jako kdyby si neměl vousy. Hmm. Kubo, naposledy jsem tady byla s kamerou. Tak jsi byla dost nalitá. Kdy? To jsi byl ty nelity, když jsem tě natáčel na tvoje narozeniny. Ty jsi mě natáčela na moje narozeniny. Byla jsem tam, jak jsem se probudila někde v těch 10. Natáčela jsem a tam Berek hrozně nadával. Aha, to si vůbec nepamatuju. Bylo to ještě jak tam přijel ten taxikář. Aha. A co přivez zrovna? Bylo to obo 10 dopoledne. Stejně si to moc nepamatuju. Pojď si dát polívku. Chtěl dát krabici, teda. Koukal na mě jak si, ne. Pojď si sednout k tomu. Koukal na mě jak na debila. Lepší za nás. Já už to opakovat nebudu. Ale mě nepamatuju. Já jsem se tam zamotal úplně. Střih. No tak naposledy, když jsem natáčela, tak tady nebyla hotová podlaha. Budeš nám je ukázat. Tak jdeme na to. Co nám k tomu řekneš? Asi nic. Pomáhá. Pomáhá. Kubo, mi to přijde, jestli mi děláš ale úplnou prdel. Takže mě taky. Takhle momentálně vypadá naše kuchyně. Zimní zahrada. Likérnictví. Dřevařství, skladiště, špíz takovej. Špájs teda. A tady mám mýho největšího kritika. Kubo, takhle ty trávíš každý odpoledne? Mhm. Dokonce celý dny. A co to tam máš? To, co jsi mi nalila. Hmm. A co pak ti, Jakubíku? Umírám. Mám to nejstrašnější nemoc na světě. Jak se jmenuje? Smrt na jazyku. Dole máš 3 basy. Který piješ akorát ty. Ale já potom budu muset abstinovat několik let, že budu furt těhotná a pojít. Já několik let stačí. Tak rok, ne? Vždycky. Tak 9 měsíců budu s bubnem. No. No pak kojíš třeba další rok. Pak máš jedno další dítě. No. Zase 9 měsíců. A zase rok. Tak to chlastej pořádně, protože to nebudeš chlastat hodně dlouho. Tak klidně můžeš pít s dětma, ne? Tak budou trošku blbý, no. To zvládne. Necháme to tady zase trošku zaschnout a pak teprve to budeme upravovat. Asi jo. Je nějaká škodná, která vám dělá potíž? Mhm. Třeba ti, co rejou do země, jak se jmenují? Vlčáci. Ano. Jo, proto tam je tento, vlastně. No. Já se nezabije, ne? Nebo mě strašně. Já jsem ležela tam a opalovali jsme se ze Sárou, tak pořád takový nějaký malý smrady, prostě na mě furt skákali. Vždycky jsem se pohla, tak už byly pryč. To brouci, no, ty žijou v trávě. Jo, to jsem jim nevěděla.
Hele. Kdy si dáme první dítě? Kdy? Uh-huh. No, to nevím. Až budem chtít. No, chci. Až budem chtít. A kdy budeš chtít? Nevím, až budem mít něco hotovýho. Teď už máme. No, jo, já jsem taky hotový. Já nevím, jestli to bude fungovat, musíme zkoušet. Nic, se mi rozpojilo hadice. Já jsem nervózní, já nebudu dělat takhle. Ne, tak jako bych tě nebyla. No to nejde. To bude na památku. Ne. Představ si, až tam bude těch 50, budeme mít ten luxusní byt. Jo, ale já to chci opravit a já jsem takhle nervózní. Tak já už tady nejsem. No si. Kam jedeme dneska? Nevím, do Máře, Máře, něco, do Mařiny. Jedeme, zajdeme do Mařiny. A co v Mařině? No, ale Maru. Kuba chce říct, že si jedeme pro novou starou skříň. Smrdí tady myšina, nejchytí. Tak ji prosím tě zase nechyť rukou jako minule, ale nesmí ukazovat, tak ji piští vlce. Jak tam vypadám? Hezky, jako vždycky. Jako modelka? Měj se svý dílem v nose. To není se dloubně. To není dobrý. No, mě to nebaví. Co říkáš na naši novou skříň? Bude hezká. Víš, jak tě miluju? Podívej. Takhle. Já jsem teďka v prachu. Hele. No. Nechceš tu kameru vypnout? No, proč? No. No, tak ne, no. No, já mám si dítě. Proč to tady máte na hřebíka, firma? No to je, Marie, to je specialita, hřebíky. Musím tady vybourat futra a všechno. Tady je to. Ne, to už jsem, to jsem zazděl minule, že? Tak přece to nebudu bourat zase. Co je? No tak co? Tak jdem louskat. Ale už jsme zase o krůček blíž. Až si budu vydělávat ty miliony, tak koupím podlahu. Jakou? Dlažičky. Kam? Obklady. Semka. Na zdi. Takže tohle je první fáze. Všechno jsme vyndali ven. A teď? Teď půjdeme demolovat. Co? Celou tu místnost. Tak jo. No, feel.
No ty jo, kam já tě dám? Jsem se z toho piva odpila. No, aspoň se to tak nesere. Všechno má prostě svoje místečko a svůj smysl. To je důležitý u úklidu. A Kuba byl hrozně skvělý, protože tentokrát úklidy snášel dobře a bylo to hrozně fajn. I když pracovní, tak hezký víkend. Váš tatínek je naštěvaný, protože jsem se rozhodla, že půjdu dobrovolníče do nemocnice. Tak přátelé, tak na zdraví. Na zdraví. Pošleme si ťukání, ať neběháme, nebo budeme běhat. Tak šťastně a veselý. Pošleme si ťukání. Počkej Maru, takhle ti ťukne babička. A ty ťukej. Každá maminka tady má jedno jablíčko, jo? Takže začínám. Maminka u stolu jablíčko. Maja nás to překvapí, ne? Já už duboké nemám jablíčko. Ale jsou tam čtyři, no. A když ho rozkrojí, uvidí hvězdičko, která se schovává v červeném jablíčku. Do petle Majin kázal, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Jděte, jděte, pospěšte, Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli, dom. Tak, Kubo, ty jsi zoufalý. Co? Hledáte dárky? No, Kubo. A já mám kde Kubo. A, obě dvě krabice. Obě dvě krabice. To je teda. To je tohle jako. To je polo pěkně. To bude něco hodně složitýho. Práce i pomocníků. Nějaká polička. No to je taková IKEA skřínka. Jo. Teda ale to má hodně, hodně díhů. Chceš na to vědět? To asi, to je včelý úl. Aha. Když jsme rovnou tady. Tak proto ty tam máš sice dopis, ale... Aha. A ta druhá krabice bzučí. Kuba nás vidí. Tonight, when I came home from work, heard tonight, when I came home. Takže tady už máme koupelnu. Mám říct, že to je hnusný. Všechno je krásné, všechno je boží. Tady je nejlepší část, protože nám to dneska dělník nazděl obráceně. Tou hladkou stranou to přilepil ke zdi, což je prostě fakt jako rádka. Pepo, co bys nám k tomu řekl? Jo, výborný. To je léto, co o tom tady pomluvil. Bez strejdy Pepy by to tady nebylo. Ale bylo. Ale nebylo. Takový strejdu Pepu je. Takový strejdu Pepu nemáme nikoho. Tonight, when I came home from work. Tonight,
when I came home from work. Tonight, when I came home from work, there he, unforeseen, changed in an easy chair and said, "What's that sorrow you bear?" And I could tell him he understood. He gently took my arm. He listened to my tears till dawn. I dedicate this song to you. Tonight we had change of the moon. We had change of the moon. Tonight when I came home from work. Tonight when I came home from work. Tonight. Tonight. Tonight.